Noc bojovníků si užili příznivci thajského boxu v Bílovci. Desítka zápasů byla připravena pod taktovkou Českého svazu thajského boxu. Protože u nás nic podobného nemáme, pojďme se podívat do bíloveckého ringu. Jak to v něm vypadalo? Zaplněný sál kulturního domu jasně napovídal, že zájem diváků o thajský box je velký. V zápasech této celovečerní show proti sobě nastoupili bojovníci z několika měst České republiky. Co se týká atmosféry tady v Bílovci, tak určitě byla perfektní. Tady jsem nečekal možná vůbec nic jiného, protože co já tady vystupuju, tak ta atmosféra tady je vždycky fantastická a dneska se to jenom osvědčilo, že to tak je. No a co se týká thaiboxu, pěkné. Některé zápasy byly slabší, to jo, ale ten finálový zápas měl úroveň a byl hodně byl dobrý a líbil se mi. Thaibox jako sportovní disciplína se postupně vyvinul z původního bojového umění, které pochází z Thajska a hovoří se o něm jako o umění 8 končetin. Bojovníci mohou používat údery rukou, loktem a kopy nohou a kolen. Zároveň se využívá síla a váha soupeře a strhem ho lze poslat k zemi. Thajský box pochází z Thajska a hovoří se o něm, že je umění 8 končetin. Používají se údery rukou, údery loktem, používají se kopy kolenem a používají se zároveň i kopy nohou. Současně s tím lze používat strhy, to je využití síly soupeře a váhy soupeře a poslat soupeře na zem. Při rozhodování u zápasu thajského boxu se hodnotí hlavně aktivita a komplexnost bojovníka. Pokud nevyužívá více způsobů boje, je pak hůře hodnocen. O posuzování se starali rozhodčí z Českého svazu thajského boxu. Při rozhodování v thajském boxu se hodnotí hlavně aktivita a komplexnost, protože o thajském boxu se hovoří jako o umění 8 končetin, to je právě těch 8 způsobů boje, jak jsme vedli. A pokud je soupeř pochází z boxu nebo z kickboxu a nevyužívá všech možných způsobů boje, ať jsou to kolena nebo lokty, tak je samozřejmě daleko méně hodnocen než soupeř, který zvládá opravdu pravidla a umění toho klasického Muay Thai. Poslední ze 7 zápasů určil nového mistra České republiky Asociace thajského boxu. V nejtěžší váhové kategorii uspěl před domácím publikem Vít Killer. Já už boxu dá se říct, že docela dlouho, začínal jsem kickboxem a tam jsem měl už nějaký určitý počet zápasů, pak jsem přišel pomaličku na thai box a takové, takže zase tam byl jiný styl, kolena, lokty a měl jsem teďka delší dobu pauzu, takže v posledním půl roku mám teprve asi 3. zápas a určitě za tu kariéru se boxu je to pro mě velký úspěch. Tam byl dost větší váhový rozdíl, takže ta rána, která padla do krytu, je hodně tvrdá, ale jak jsem říkal, jsem rád, že jsem to vyhrál. Každý je samozřejmě taky dobře připravený, protože pochází z docela dobrého týmu z Ostravy, který už má za sebou hodně úspěchů.